to je potřeba. A když Star tady Alfa 1 vypadá to, že máme problémy s tím jeden tank, ale se jim to pravděpodobně podařil. Budeme vás za chvíli informovat, zatím pokračujte ve vašich nástřích. Ok, rozumím. Já si pro jistotu si vezmu nějaký protitankový rakety, kdyby náhodou jste se dostali do podobné situace. Když Star tady Alfa 1, děkujeme.